Ahoj všichni! Dneska je neděle, takže oficiálně se učím francouzsky už celý týden. Tak jsem vám chtěla dát takový wrap-up, takové shrnutí, jak jsem se učila, co jsem se učila, jestli jsem se něco naučila a vůbec celkově moje dojmy. A nejen z kurzu, ale celkově z francouzštiny. Takže pojďme na to. Jak víte, ten kurz je rozdělený na 20 lekcí. A je založený na jednom celistvém příběhu, který je rozkouskovaný na 20 částí. V první kapitole, chapitre 1, je ten text takhle dlouhý a docela mě překvapilo, že to není úplně jednoduché, že se tam se mnou nepářou a vůbec nejtěžší byl asi poslech, který fakt je hodně, hodně rychlý. A v podstatě ho nestíhám, i když koukám do toho přepisu, toho textu. Takže to budu muset ještě trochu trénovat. Mám tu všechno, co potřebuju. Mám tu kafčo. Mám tu ten kurz takhle v tabletu. A mám tu také vytištěnou první kapitolu, což je text, se kterým pracuje první lekce. Nevím, jestli jste koukali na to úvodní video, ale já se budu učit francouzsky z kurzu, který je vlastně založený na příběhu, uceleném příběhu. Jmenuje se Muž v klobouku. L'homme au chapeau. Muž v klobouku, ne s kloboukem, ale v klobouku, což zní zajímavě. A vlastně ten příběh je rozdělený na 20 částí a každá ta část má svou vlastní lekci. Takže já začínám tady. Úplně od začátku, je to první lekce pro úplné začátečníky. A když se podívám na ten text, tak je vlastně takhle dlouhý a ještě z druhé strany. Takže to asi nebude žádná lahoda. No a včera a předevčírem jsem si prošla syllabus toho kurzu, návody, jak se z toho kurzu mám učit. A mám začít tím, že si poslechnu tu celou kapitolu. L'homme au chapeau. Chapitre 1. La bibliothèque. Martha est scientifique. Elle parle avec ses amis, Tony et David. Leurs amis discutent à une table scientifique et David, le linguiste, ne comprend pas les différents sites en France et apprendre leur culture et leur histoire. OK, první poslech nedopadl kdo ví jak, ale to se dalo čekat. Nemůžu po sobě chtít, že budu rozumět hned všemu. Takže já si to teď poslechnu asi tak třikrát dokola. A pak si přečtu tady tenhle text, přepis toho, co se tam říká v té první kapitole. A uvidím, jestli tomu porozumím o něco lépe a jestli budu schopná zachytit toho víc. No a až dopiju kafičko, tak se vrátím k práci. Právě tam stříhám video pro vás, Englishekři. Tak jo, see you later. Takže jenom abych vám dal takový jako náhled na to, jak ten kurz funguje. V podstatě funguje hodně podobně jako můj prémiový kurz pro nejen věčné začátečníky, kde vždycky máme nějaký příběh, akorát místo Adama a Julie jsou tady tři kamarádi, kteří se chystají do Francie. A z toho textu nebo z toho příběhu se pak učíme gramatiku, slovní zásobu a tak dále, výslovnost. Jenom s tím rozdílem, že tady je to v podstatě těžší. Já jsem na své studenty trochu mírnější. Tady rovnou skočíme do děje, jsou tam slovíčka, která jsem v životě neslyšela, i když jsem se učila francouzsky už předtím nějakou dobu. No, zkrátka dobře, zatím mi to moc nejde. Pořád je 3. ledna a já jsem teďka na procházce, protože jak člověk pracuje z domu, tak by se asi zbláznil, kdyby občas nešel ven. Takže se snažím takhle chodit každý den a chodzení po venku je k učení se cizích jazyků ideální většinou. Teď jsem v parku a většinou tady vůbec nikoho nepotkám, takže si tady můžu žvanit francouzsky, anglicky, co se mi zlíbí. A tu nahrávku jsem si poslechla, tu první kapitolu, asi třikrát, pak jsem si pustila ještě ten pak jsem si přečetla ten francouzský text a pak jsem si to poslechla ještě jednou dvakrát a musím říct, že tady tohle opakované čtení a poslouchání je hodně efektivní, protože začínám nějakým zázrakem rozumět víc a víc, aniž bych si něco překládala nebo hledala ve slovníku. Takže určitě budu pokračovat, budu to zkoušet znovu a testovat, jak tady tenhle přístup je efektivní a pak vám dám vědět, jak to jde.
Potom, co jsem si tu kapitolu poslechla několikrát a přečetla několikrát a už jsem došla do bodu, kdy už jsem nedokázala zachytit nic nového tím opakovaným čtením, a přišla na řadu lekce se slovíčky. A co považuji za hodně zajímavý a užitečný prvek těchto lekcí je, že se začíná takzvanými cognates. Cognates to je v podstatě opak od false friends. Cognates jsou nejlepší kamarádi každého, kdo se učí cizí jazyk. Jsou to dvě slovíčka, každé z jednoho jazyka, která jsou si podobná nebo úplně stejná a mají stejný význam. Tak třeba v angličtině problem, v češtině problém, ve francouzštině problème. Takže to jsou slovíčka, která se dají z tohohle textu vytáhnout a která už v podstatě znám, aniž bych se je musela učit. V minulosti byla Anglie hodně dlouho pod vlivem Francie a během té doby ta angličtina převzala spoustu francouzské slovní zásoby, takže ta francouzština je součástí angličtiny a proto spousta slovíček jsou právě tady ta cognates, čili jsou v podstatě stejná až na jejich výslovnost nebo to, jak se píší. Takže pokud si jazykem začínáte, jakýmkoliv jazykem, určitě doporučuji si ty cognates mezi tím jazykem a češtinou vyhledat, protože tak rychle naberete slovní zásobu, aniž byste se museli jakkoliv namáhat. Pokud by vás zajímaly cognates mezi angličtinou a češtinou a chtěli byste, abych o tom natočila video, určitě mi dejte dolů do komentářů vědět. Ráda to pro vás udělám. Potom následovala videolekce, kde jsme se učili slovní zásobu z této kapitoly. Takže jsme si to prošli, neučili jsme se zdaleka vůbec všechno, jenom to nejdůležitější. A teď teprve přišel čas na anglický překlad. Takže do téhle doby jsem pracovala pořád jenom s francouzštinou, což si myslím, že je parádní, protože chci se naučit francouzsky, nechci se učit anglicky, chci se obklopovat tím jazykem, tou francouzštinou. Potom následovala lekce s gramatikou, kde jsem se naučila časovat sloveso být, čili takové to já jsem, ty jsi, on je, ona je. A dozvěděla jsem se, což jsem předtím nevěděla, že my jsme, nebo my něco děláme, se dá říct dvěma různými způsoby. Takže francouzština má zájmeno my dvakrát, přičemž to nous je takové to klasické my a on v podstatě přebírá sloveso ve tvaru třetí osoby jednotného čísla. Takže je to něco, jako bychom řekli my dělá, nebo my je. Takže z toho jsem lehce zmatená. To mi úplně nedává smysl, abych byla upřímná. Další věc, která mě strašně mate. Učili jsme se, jak se říká do a v. Předložky do a v plus nějaké místo. Francouzština má na to jednu předložku. Takže do a v se řekne jednou předložkou, ale můžou to být čtyři různé předložky v závislosti na tom, jestli je to město, jestli je to ženský rod, mužský rod nebo množné číslo. Teď si říkám zlatá angličtina. Ta má in a to a nazdar. Pak taky přišla řeč na členy, kde opět místo tří anglických členů a, in a the jich má francouzština le, la, le, de, on, in. Šest. Takže angličtina pořád vyhrává. Po té lekci s gramatikou tak následoval trénink výslovnosti, kde francouzská rodilá mluvčí vlastně opakuje slovíčka a potom celé věty tady z toho textu a já je mám opakovat a taky jsem se dozvěděla to, co už jsem věděla a z čeho nemám moc velkou radost a to, že francouzské slovíčko přijde mi takových 60% písmen z toho slova se vůbec nevyslovuje, prostě se to polkne, jak kdyby to neexistovalo. Ježišmarja. Apprendre. evidentně dvě francouzské r po sobě. Apprendre. Apprendre. Nevím, proč ním jako papoušek. OK. So far so good. Oh, OK, so far so good. To si nejsem úplně jistá. The final letters, like S, T, aha, toho jsem si taky všimla, že vlastně francouzština sice má množný číslo, taky vlastně má koncovku S,
ale vůbec to S na konci nevysloví, což je hrozně matoucí potom v poslechu. Takže uvidíme. No a nakonec tam bylo pár testíků, pár takových kvízů, které jsem si prošla, abych si ověřila, nakolik jsem tomu učivu porozuměla. No a to je konec první lekce. Teď jsem sice došla na konec první lekce, ale nemám pocit, že bych něco uměla, vím to spíše teoreticky. Takže to, co mi v tom kurzu nejvíc chybí, je právě ta praxe. Tu si tedy budu muset nějak zařídit sama. Takže když jsem procházela ty videolekce, tak jsem si dělala poznámky rovnou do Wordu a upravovala jsem si to tak, abych to mohla rovnou vložit na Memrise. Takže vytvořím si svůj vlastní Memrise kurz, kterého se budu učit a budu si to všechno ukládat do dlouhodobé paměti. Budu to vlastně dělat každý den, protože to je metoda, která mi na učení slovní zásoby funguje nejlíp. Potom začnu taky se samomluvou, čili abych se naučila francouzskou výslovnost, abych se naučila nějak mluvit, musím začít mluvit a jak víte, tak jsem velký fanoušek toho, že bychom měli mluvit už od prvního okamžiku, už od té doby, co se něco naučíme. Takže já už si sem tam zkouším říkat nějaké francouzské věty a na základě tady toho. No a přemýšlím o tom, že bych si vytvořila i svoje vlastní nahrávky, něco ve stylu, co mám právě v prémiovém kurzu, kdy se řekne česká věta nebo anglická věta a já ji mám přeložit do francouzštiny a potom, nebo angličtiny v případě mého kurzu, a potom vlastně ta věta zazní v tom správném znění dvakrát po sobě a já ji můžu opakovat. Je to vlastně takový trénink mluvení, kdy to dávám do praxe a zároveň tam mám hnedka zpětnou vazbu. Takže přemýšlím, že bych si něco takového vytvořila na základě tohohle kurzu. Ale asi to zabere spoustu času. To je právě to, co mi na tomhle kurzu chybí nejvíc, že to je hodně teoretické, je tam spousta sice zajímavých podkladů, ale ta cvičení nejsou prostě praktická. Je to spíše takové to ABCD, nebo doplňte, nebo rozumíte téhle větě. Je to fajn na ověření si, zda tomu rozumím nebo ne, ale v podstatě tak. Budu si prostě muset sama to dát nějak do praxe. Takže to mě teďka čeká a až budu mít pocit, že jsem si to nějak zažila, že už se v tom umím trochu víc pohybovat, tak potom se pustím na chapitre 2, kapitolu 2. Taky v angličtině. Já vám moc děkuji za sledování tohohle videa. Také jsem moc ráda, že jste se připojili k této výzvě a učíte se anglicky nebo se snažíte dosáhnout nějakého cíle v angličtině se mnou. Určitě mi nezapomeňte dát do komentářů vědět, jak vám to jde, co jste ten první týden dělali, jaký je váš cíl. A vůbec, pokud máte nějaký tip, nějaký postřeh, určitě se nezapomeňte podělit v komentářích. Tak jo, have fun, bye!